Nazdar lidi, zdarec sranec sranec, je tu Český vidlák a já vás vítám u dnešního dalšího živého vysílání. Máme tu závod, další závod. Budeme závodit Traffic Jam. Tak jdeme na to. 3, 2, 1, jedem Bronx. Já jsme v New Yorku a co budeme dělat, vůbec nevím. Jo, já to mám to rozbít, jo. Ty jo. Čty. Ty jo, já jsem brzdil a ono nic zase. Nemám hrát. Jo, já jsem to podělal. Já nevím, kolik to mám nazbírat těm šaškům. Mám to co nejvíc rozbít? Jo, to jsou auta, to mám... To nemám rozbíjet. Aha, já myslel, že jo, člověče. Ty vole, já myslel, že do toho mám najet schválně. No, tak nic, no. Tak jsem se zklamal. Hop, prásk do lampy. Prásk do košů. Tím se mám vyhnout. A pak tady skočit. Hop. Ty vole. Tomu se vyhýbat je pěkný voříšek. Prásk. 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 No, to už nikoho nezajímá. Prásk do barelu. Prásk do barelu. Tyva, ani jeden. Tak ve Forze už. Jsem zatáčela hovno. Nic. Hopsa. Tak to bylo pěkný. Jaký jsem v šoku. Celý postranej z toho. No už jsme nějakou linii pokořili. A z vyhýbačky v městě bude blbej film teda. Rozjebem to všechno. To je paráda. Prásk. Dokadí budky. To je cíl. Tak, jak jsme si vedli? Beast Divo. Je tu nějaký Beast Divo. Čau, pokud chceš, můžeš se přidat k nám na cz/psk Discord pro TC2. Jo, takhle, kámo, tak to díky za pozvání. To já se podívám. Určitě se podívám. Tož děkuji za pozvání. A já na to mrknu. Tak se měj. Čus.